Provedeme několik testů. Tohle je detektor lži. Položím vám několik otázek, na které pravdivě odpovíte ano nebo ne. Rozuměl jste mi? Ano. Nebo ne. Rozuměl jste mi? Ano. Provedeme několik testů. Tohle je detektor lži. Několik, které pravovíte ano nebo ne. Ne. My. Otázek, na které pravdivě odpovíte ano nebo ne. Provedeme několik testů. Tohle je detektor lži. Několik otázek, ano nebo ne. Rozuměl jste mi? Ano.